Prosím, pane poslanče. Děkuji, paní místopředsedkyně. No, dámy a pánové, vy jste kandidovali s tím, že jste změna. Já předpokládám změna k lepšímu. Tak bych vám chtěl připomenout, že za minulého volebního období se hlasovalo jako s pevným časem, pokud si dobře vzpomínám, jenom jednou. A to bylo u EET v momentě, kdy vy jste to obstruovali rok, přes rok. Jenom jsme si jako to připomněl. Rok se to tahalo, než jsem rok, pan kolega nesouhlasí, tak se přihlásím znova s faktickou, ukážu mu přesně počet dnů u jednotlivých zákonů, jak to trvalo. U EET to bylo přes rok. A teprve po tom roce už nebylo zbytí, tak bylo to hlasování na pevný termín. Naproti tomu vy to používáte relativně pravidelně, tohle to je, pokud vím, po třetí minimálně. Po třetí, kdy to zařazujete na pevný čas, to je s někteří moji kolegové, já měl tu kliku, že jsem se přihlásil na začátku, já už jsem mluvil, a někteří moji kolegové se vůbec nedostanou na řadu. Vůbec. Takže nemají šanci si obhájit ty svoje věci. Za mě, dámy a pánové, tohleto je změna k horšímu. Vy byste byli první, co byste proti tomu tady protestovali. Jak už řekl můj ctěný kolega Berkovec, vy jste si vzali 10 hodin pauz, abyste zabránili do volbě do Rady České televize. A to bylo také napevno. Takže nezlobte se na mě, to už není dvojí metr, tohle už je dvojí dozimetr. Děkuji. Nyní je na řadě paní poslankyně Adámková a připraví se...